Ve studiu mám druhého hosta, slečnu Janu, která má s kurzama, jak se stát lepší milenkou nebo jak být dokonalou milenkou, hodně společného. Dobrý večer. Já teda poprosím rovnou Gaju. Gajo, mohla by si představit Janičku, protože to je hodně speciální host. Jana je vlastně žena, která mi pomáhá s kurzy, s organizací, stará se nejenom o to, aby ostatním ženám na kurzech bylo fajn a s tím vším, co je před kurzem a po kurzu, ale vlastně je takový jako trošičku skrytej pozorovatel, zatímco já třeba učím a soustředím se na to, co jak říct, jak to říct správně, jak říct všechno, co potřebuju ve správný čas, jak provést ženy různými cvičeními, tak Jana pozoruje takovou tu druhou stránku, to s jakým tématem ty ženy přicházejí, s jakými pocity, jak to vlastně zpracovávají v průběhu toho semináře, jak se během té noci ze soboty na neděli, když přijdou třeba s novými zkušenostmi po praxi, jak se to mění celý. Jaké ženy primárně vídáte na kurzu? Co v nich vidíte? Určitě jako skrytý pozorovatel. Vidím teda obrovský proces, který se v nich vlastně děje ve chvíli, kdy je vidím poprvé, když se otevřou ty dveře a přichází a vůbec netuší, co je tam čeká. A zatím jenom řešíme docházku a už tak jsou takový, co bude, jak bude. A naprosto úžasná změna je v tom, když teda přichází v sobotu ráno a pak odchází v neděli večer. Jsou ohromně najednou otevřený a úžasně s nima pracuje. Nejen vlastně ten seminář jako takový a obsah jeho, ale to, co se vlastně děje v rámci té ženské skupiny. Je úžasný, že najednou dokážou mluvit o sexualitě úplně jiným způsobem. Tak je to jako zjemný, zněžný, zženští.